Ahoj, já vás vítám u čtvrtého dílu naší série, kde se pokoušíme vyhrát s Al-Nassrem Ligu mistrů. No a dneska nás čeká čtvrtfinále a naším soupeřem je Manchester City. Tentokrát hrajeme teda první zápas doma, tak by bylo fajn toho využít a rozhodnout hned v prvním zápase, což je možná ale trošku velké očekávání. Každopádně počasí nám opět nepřeje. Chčije. Minule proti AC Milána nám to ale vůbec nevadilo, ba naopak. Hned v prvním poločase jsme rozhodli a vyhráli 3-0. Třeba se nám poštěstí a bude to tak i teď. Každopádně, jelikož tuhle tu sérii odehrávám normálně v kariéře trenéra, protože do normálního módu Ligy mistrů mi nešel hodit tým ze Saúdské Arábie, tak se tady udály nějaké zimní přestupy. Na to léto na začátku sezóny se mi samozřejmě vypnul, každopádně na zimu už jsou normálně aktivní, no a vidíme, že Mbappé přestoupil do Manchesteru City, což znamená to, že Erling Haaland je na lavičce. To je docela zajímavé, každopádně, jestli potom v 60. minutě přijde na hřiště i Haaland, anebo odejde Mbappé a přijde Haaland, bude to docela masakr tak jako tak. Pojďme se teda pokusit porazit Manchester City, který je možná jeden z těch nejtěžších soupeřů, který zatím potkáváme, ale jak už jsem kdysi v nějakém videu říkal, proti Manchesteru City se mi docela dobře hraje v téhleté FIFA. Tady máme hned šanci, Ronaldo, zpracování hochu špatné. Možná to zapříčinil i ten špatný terén, který po tomhle dešti nastává, ale toto je obrovská chyba od Ronalda. Mohl si v klidu zpracovat a skoro až z penalty střílet, ale bohužel míč mu utekl. Teď druhá šance. Skvělý zákrok Edersona. Ronaldo se do 10. minuty objevil ve dvou šancích a bohužel dvakrát selhal. Dobře, Ronaldo. Zkus! Třetí šance a střela těsně mimo. Teď tady Ronaldo napadá a málem se dostal do čtvrté šance. Taliska? Břevno! Ronaldo, pojď! Hochu, to ne, toto ne. Já už vím, jak ten zápas dopadne. My tady budeme mít 8 šancí, nedáme ani jeden gól. Manchester City pak bude mít jednu nebo dvě střely na branku a prohrajeme 2-0. Takový klasický FIFA zápas. No, už to tady začíná. A tady už je Bernardo Silva, který se dostává do vápna. Ale zbytečně se tam snažil ještě dělat kličky. Taliska výborně, Al-Shulahim. Posuň, Mašaripov. Zpátky, Ronaldo. Zkus z dálky. Těsně nad. Mbappé, krásná přehazovačka. Ronaldo tam má prostor, no. Výborně, hoď si tělo. Zasekni, ještě, střela. Tyčka. Ne. To tam má zapadnout. Druhá tyčka v zápase. Musíme teda znovu. Taliska, Ronaldo. Změť bledě modrých dresů, ale nešla překonat. Dobře, má Šaripov. Na Ronalda. Ten mu dává zpátky. Naznač a střílej. Tak se nemůžeš nechat takhle odtlačit, ale... Je, to je škoda. Ale jak vidím naše zakončení v tomhle zápase, tak by to stejně gólem neskončilo. Už se blíží konec prvního poločasu. Bylo by špatné dostat gol do kabiny. Dobré. No, dobré. Jak se to vezme? Gol jsme sice nedostali, ale mohli jsme dát, tyjo, tak 4 nebo 5. Dvakrát jsme trefili tyčku. Tak snad se v druhém poločase prosadíme. Rozhodně bychom si to zasloužili. Ronaldo, výborně. Pojď. Je to tam. Hned z první akce. Hned jsme udělali nátlak. Obrali jsme o balon Bernarda Silvu, no a potom se Ronaldo nemýlil při střele na branku. Konečně. Takovýhle úvod druhého poločasu jsem si přesně představoval. Al-Shulahim. Krásně si počkal centr. Škoda, že nebyl lepší. Ale výborně si tam počkal s tím centrem, nechal projet obránce a následně až odcentroval. De Bruyne nechce nikomu půjčit balón. A udržel ho velmi zkušeně. Foden, přišel o balón, jaké fauly. Hochu, tak to byla rozehrávka, kterou jsem snad ještě nikdy neviděl. Ale aby jsme z toho nedostali gól. Dobré, a vyvážíme balón. Mašaripov, hochu, ale oni napadají strašně. Pojď hlavička zpátky a přenes to. Přenes to, říkám, to má letět až na lajnu. Dobré. Pojď, Konan. Máš tady prostor. Furt prostor. Teď, Ronaldo. Moc. To kdyby šlo líp do nohy.
u míče De Bruyne. Opět tomu vzít balón. To se nám podařilo až teď. Snad poprvé v zápase. Pojď, nabíhej si. Výborně. Posuň si to. Ještě to někomu dej. Nevadí, nevadí. Už si vyfluslí, budeš brzo střídat. Poté, co se přeruší hra. Ronaldo. Hoď si to na pravou a zkus. Máme z toho rožky aspoň? Dobré. Pošleme do hry po delší době Aboubakara. Bohužel jsme vystřídali Talisku, takže kopat do rohy bude právě Aboubakar. A pošleme to na Ronalda. Nevadí. Ty vole. Dobré. Kdybychom to neměli, tak jsem na tebe naštvaný, že se necháš takhle přeskočit, ale... Jelikož z toho máme furt balón, tak proč ne? Aboubakar. Fauli! Pískej to, to je jasná penalta toto ale. Al-Shulahim, no tak. Ty se do těch osobních soubojů moc nepouštěj. Už jsem ti to jednou říkal. A pozor. João Cancelo, Mbappé. Ještě přihrávka, gol. Riyad Mahrez se po krásném postupném útoku Manchesteru City prosazuje. A je to 1-1. Ale to je přesně to, co jsem říkal. My máme 8 šancí. Dáme teda se štěstí jednu a Manchester City se dostane poprvé ke střele a je to 1-1. Tak opět Ronaldo, dobře. Ale tentokrát ho obral o míč Bernardo Silva, který tak chce určitě napravit svoje zaváhání, kvůli kterému inkasoval Manchester City gol. Ty vole, hochu, vy jste dřeváci. Jsi to roze... Kriste, jak to můžeš udělat toto? Máme rozehrávku a prostě my se budeme těch balonů zbavovat furt. Kopita, vole. No. A je to tady. On to nedal! No ještě že tak, já jsem tady s ospinou vyběhl, který už se teda nestačil vrátit. A s kluzem to tam Mahrez úplně mysnul. Ty kokozochu, tak to jsme teď měli štěstí. Protože to, kdyby jsme inkasovali, no tak to by mě naštvalo. To by byly dvě střely Manchesteru City a prohráli bychom 2-1. Takhle je to teda jenom 1-1, byť jsme Manchester City naprosto přestříleli. Dvakrát jsme trefili tyčku a přesně jak jsem říkal, Manchester City jedna střela na bránu, jeden gól. O tom, kdo postoupí, tak rozhodne až druhý vzájemný zápas, který teda hrajeme venku a vidíme tady celý stadion zaplněný fanoušky v bledě modrém. V základu teda opět Mbappé, Haaland na lavičce. No a pojďme teda snad odehrát lepší zápas než ten minulý, protože to byla hrůza, co se proměňování šancí týče. A snad bude fotbalový bůh nakloněn na naši stranu a urveme ten postup do semifinále my. Al-Shulahim. Chtělo by to dostat ten míč nějak na Ronalda. To se daří až teď. Otočka, střela, gól. Výborně. Sí. Krásně jsme procpali ten balón na Ronalda. Ten s ním měl jenom 3 doteky, zpracování, otočka a střela. Ujímáme se tak vedení 1-0 po první šanci, což je fajn. A kdyby se takhle vyvíjel ten zápas i nadále, bylo by to rozhodně super. Pojďme teda přidat další gól. Krásná přihrávka, Ronaldo si nabíhá, ale to je špatně. Ronaldo ještě! Ty vole, Ederson! Přihrávka na Ronalda teda hodně špatná, ale on si pak balon vybojoval a pak zkusil technickou, ale Ederson tam byl připravený. Tak rožek samozřejmě na Ronalda, jak jinak. Hlava, ale nad. Tohle to Ronaldo úplně nevypočítal, ale je to samozřejmě jedna z našich zbraní, se kterou bychom mohli a měli počítat a Ronaldo opět u míče. Zasekni. Ty vole! Stones napravil svoji chybu, poté co ho Ronaldo obral o míč a následně mu nedovolil vystřelit. Pojďme do nich ale zatlačit. Dělají ty chyby výborně. Al-Shulahim, zkus první. Ještě. Tam je ale nějaké zranění. Tam je nějaké zranění a borec tam leží ve vápně. Naštěstí to není náš hráč, ale vůbec nevím, kdo to je. Ale asi se zvedl, protože hra se nepřerušila. Manchester City bude rozehrávat nakrátko, to je úplně jasné. Jaj. Teď si nás teda hezky v klidu vykombinovali. Teď se teda našemu napadání vyhnuli. Pozor na to, dej to pryč! Dobré, tak pojďme napadat. Udělají tu chybu, udělají. No, možná to tak zatím nevypadá, ale jednou to třeba vyjít může. A o míči oberem a můžeme jít sami na branku. Tady je. Jedna chyba, Ronaldo. Do offsideu. Škoda, no. Snažil jsem se to nejrychleji. Taliska si tam výborně nabíhal. To bylo těsné, no. Nakročenou nohou tam byl. Ronaldo, pojď.
přetažený balón, hlavička a nabíhej si, Ronaldo. Nabíhej si! Ty vole, ty stojíš a čumíš. Přihrávka na Mbappého, ten rozehrává, ale to kontrolujem, dobré. Opět Mbappé u míče. To je lepší přihrávka na Rodriho. Pojď, vyběhni, Ospina. Pryč to dej. Mbappé ještě furt. Výborně, Ospina. Tak, roh rozehraný na krátko. Výborně. Pojď. Posuň to, výborně. A Ronaldo. Pojď. A na talisku. Ten je pomalý, ale. 3 minutky nastavení. Ronaldo ještě u míče. Pojď, hoď mu to tam. Proč tam neběží tady tenhle ten? Hochu, to bylo na tebe mířené a prostě on mě to přepne na talisku. Vydrbané toto. O poločase teda vedeme 1-0 po gólu Cristiano Ronaldo ze 7. minuty, kdy se tam krásně obtočil okolo hráče a poté zavěsil míč do branky. A opět musím říct, že jsme mnohem aktivnější, co se střel týče, než Manchester City. Každopádně prosadili jsme se jenom jednou a to nemusí stačit. To bude opět nakrátko. Pojď, Ronaldo, napadej. Jednou to vyjde, hochu, oni si tak koledují těmhle rozehrávkama. Pozor na Mbappého tady, ale ve vápně. Pojďme ho vytlačit. A máme odkop, výborně. Mise splněna. Pojď, tady se otevírá lajna. Ale potřebuju už, aby někdo běžel, prostě si se mnou ťuknout. Paní Jágrová, nešel by Jarda ťuknout na chvilku za barák? Narážečka, bum bum. Alvaro, nechal si nasadit gajdy. Tady se to nevyvíjí dobře a pozor, toto bude přímáček. Stihneme aspoň vystřídat, ale tady to Kevin De Bruyne může zakroutit. No, dobré, nakonec to teda kopal Gündogan. Branku nám to ale neohrozilo. Odhlavičkuj to. Ne. Výborně, pojď tam ještě. No ještě, že si tohle nepísk. Pozor na golmana. V klidu to rozehrej. Dobré. Posledních pár minutek. Mašaripov. Dobře, ještě má balón. Taliska. Mašari... No, ne, tak buď mu to dej pořádně, anebo to posuň až na Ronalda. Ne, nic mezi tím. Ronaldo. Stále Ronaldo. Zkus dálky. Výborný zákrok Edersona. Ronaldo tam udržel balón. A nevěřil jsem si na nějakou kombinaci, tak jsem zkusil střelu a protáhli jsme Edersona. Navíc z toho máme ještě rožek. Ronaldo. Odvrácený, takže repete. Repete. Pojď tam. Ederson. Pojď, to zpracujem. 3 minutky. Už si to nepředkopávej. Špatná. Pochu, ty tam máš 4 hráče a 3 z nich to můžeš dát a vybereš si toho jednoho, který je za hráčem. Každopádně, ubojovaná výhra 1-0, celkově teda 2-1, porážíme Manchester City a postupujeme do semifinále. Musím teda říct, že naprosto zaslouženě, protože těch šancí jsme měli mnohem víc, jak v prvním, tak v druhém zápase. Trefili jsme několik tyček a Manchester City měl vlastně jenom 2 pořádné šance. Z jedné dal gól a po druhé naštěstí minul prázdnou branku. S náma do semifinále postupuje taktéž Real Madrid, který s Barcelonou první zápas remízoval 1-1 a v druhém odvetném zápase vyhrál 3-2, takže postupuje celkově při skóre 4-3. Liverpool sice první zápas proti Atletiku Madrid prohrál 1-0, ale v odvetě vyhrál 2-0 a postupuje tak při skóre 2-1. A Tottenham oba 2 zápasy proti Lipsku vyhrál a postupuje tak při skóre 4-1. V semifinále se tak utkáme teda s Liverpoolem, druhou semifinálovou dvojici tvoří Tottenham a Real Madrid. Ronaldo po tomhle čtvrtfinálovém dvojzápase navýšil své gólové konto už na 8 branek, díky čemuž se taktéž dostal na první místo v celkové tabulce střelců Ligy mistrů. Na to, jak dopadnou semifinálové zápasy proti Liverpoolu, se podíváme až příště. Já vám moc děkuju za zhlédnutí tohohle videa. Pokud se vám líbilo, určitě dejte like, zanechte nějaký komentář. No a budu moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.